Se začátkem dalšího jarního semestru jsme zase zpět a začínají nové Uni události. Vítá vás u nich Monika Krejsová. 24. února, den, kdy Rusko napadlo Ukrajinu. Od zahájení invaze se v Česku odehrály desítky protestů, část z nich i tady v Brně. Já věřím, že jsme se zde sešli v míru, že jsme se zde sešli, abychom vyjádřili sice protest, ale abychom zároveň ukázali, co to jsou mírové jednotky. Že mírová jednotka není tank, že mírová jednotka jsme my, když sounáležíme, když se sejdeme pospolu a dokážeme vedle sebe být, nemlátíme se, nestřílíme se. Některé z protestů organizovali také studenti Masarykovy univerzity. Zapojili se ukrajinští i ruští studenti a my jsme byli u toho. Zazněla nejen ukrajinská hymna, ale i ta česká. Dnešek se nesl ve víru emocí, nesouhlasu s invazí a podporou Ukrajiny. I od Rusů, kteří protestují ve své zemi proti krokům Putina a jsou za to zatýkáni. My to nepodporujeme, ani budeme to schvalovat, nikdy. Velmi si Ukrajinců vážím, celou Ukrajinu, vážím si i její suverenitu. A vážně mám kamarády z Ukrajiny. A hodně je mi líto. A prostě všichni, abychom si zachovali mír a prostě nebyla válka, aby skončila válka. Už bylo dost těch lidských obětí, ano. Prosím, všichni. Myšlenka akci uspořádat se organizátorům zrodila hned potom, co Rusko překročilo východní hranici s Ukrajinou. Já jsem jako už v minulosti na střední byl na Ukrajině na výměnném pobytě, takže mě se to tak nějak dotklo osobně. Účast na demonstraci jen na Facebooku potvrdilo přes 1700 lidí. Byla poklidná, zpívali se ukrajinské písně. Maruse, raz, dva, tři kalina čorňáva, já děvčina sádu jahody brala. Maruse, raz, dva. Lidé tu na ukrajinskou vlajku dělají otisky svých palců. To má symbolizovat sounáležitost s Ukrajinou. Také je to symbolem krve prolité na Ukrajině. Se spolužáky jsme považovali za velmi důležité dát najevo, že nesouhlasíme s ruskou agresí a že jsme si vědomi vlastní historie, že se nám něco podobného stalo v 68. a rozhodně bychom chtěli, aby zaznělo, že Česko nesouhlasí s obsazením Ukrajiny a že s nimi stojíme. Zatímco dnešní akce je naplánovaná více než 3 dny dopředu, ta včerejší vznikla spontánně, během dopoledne. Iniciátoři očekávali zhruba 150 lidí, přišly ale stovky. Děkujeme velmi pěkně. Mezi nimi byli i Ukrajinci, kteří mají na Ukrajině své rodiny. Muži od 18 do 60 let teď kvůli mobilizaci nesmí opustit svou zem. Všichni jsou v pořádku a jakoby máme to štěstí, že Mykolaiv není možná tak důležitý strategický, že vlastně ty rakety tam byly asi nějakých 3-4 za celý ten den. Někteří Ukrajinci se do své vlasti i vrací, chtějí bojovat za svůj stát. Máme jenom jednu variantu, neboť budeme vítěze, neboť žádná Ukrajina již nebude. Pro Muni TV Lukáš Bastl a Markéta Sehnalová. Na univerzitní půdě probíhají o dění na Ukrajině debaty. Na Fakultě sociálních studií ve středu 2. března o ruské invazi diskutovali odborníci z katedry mezinárodních vztahů a evropských studií a katedry politologie. Tento boj skutečně pomáhá spolu vytvářet ten ukrajinský národ. Je třeba si skutečně uvědomit, že na tom východě velká část, a tady mohu klidně zazpomínat na to, co vzpomínal pan profesor Balík, když jsme jezdili do Charkova přednášet, tam skutečně to bylo jako ruskojazyčné. Já jsem si tam kupoval ruské knihy v ruštině, které doteď někdy využívám, a taková ta idea toho národa, to, že ten Charkov současně bojuje, že tam bojují lidé ozbrojení na ulicích proti Rusům, kteří přichází, to je vlastně něco hodně nového. Masarykova univerzita vypověděla smlouvy s ruskými univerzitami. Rektor univerzity Martin Bareš uvedl, že je nepřijatelné spolupracovat v oblasti mezinárodních vztahů a vzdělávání s institucemi země, která opakovaně nerespektuje základní hodnoty civilizovaného světa. Byla tak ukončena spolupráce se 4 ruskými univerzitami.
Univerzita pomáhá ukrajinským studentům a vypisuje stipendijní programy nebo nabízí psychologickou podporu. Já bych v této souvislosti všechny vás poprosil, všechny, každého jednotlivce, abychom se zamysleli, byť nad malou, ale přesto pomocí. Finančně, nabídkou ubytování u sebe doma, opravdu zde se jedná o nás, o naši současnost, o naši budoucnost. Ale tady bych chtěl zdůraznit jednu věc. I když s námi cloumají emoce, máme hněv, nemůže se obrátit vůči ruským studentům a studentkám, akademikům u nás. Nemůže. Pokud jste student nebo zaměstnanec Masarykovy univerzity, tak můžete žádat pro svoje rodinné příslušníky o ubytování zdarma, vlastně na našich kolejích. Tady je důležité říct, že pokud přijíždí celá rodina, tak je můžeme ubytovat pouze na jednom zařízení, takže ty kapacity tam jsou omezené, nicméně stále máme volná místa. Pokud přijíždí třeba už dospělí členové rodiny a nejsou tam malé děti, tak je můžeme umístit vlastně do všech našich ubytovacích zařízení na kolejích a tam je míst opravdu dostatek. Univerzita má za sebou už téměř 2 roky s covidem. Zhrnutí dění na Masarykově univerzitě a kde všude se studenti zapojili, přidá Magdalena Jandová. Boje proti epidemii se aktivně účastní i Masarykova univerzita, která spustila program Muni pomáhá, do nějž se zapojilo tisíce dobrovolníků. Studenti Masarykovy univerzity pomáhali zejména v nemocnicích či na informačních a nouzových linkách. Brňané je mohli potkat například i v očkovacích centrech. Studenti, kteří by se ještě teď chtěli zapojit, si mohou stále stáhnout mobilní aplikaci. Letošní semestr začal v zelené barvě univerzitního semaforu. Krizový štáb Muni totiž rozhodl kvůli příznivému vývoji epidemiologické situace o zmírnění zavedených opatření. Přednášky i semináře se až na výjimky konají prezenčně. Ve všech prostorách, včetně kolejí, ale stále platí povinnost nosit ochranu dýchacích cest. Letošní ročník Masarykových dnů se věnoval vzdělávání. Akce proběhla 2. a 3. března a zájemci mohli sledovat živě. Událost má odkazovat na prvního československého prezidenta a zároveň se věnuje aktuálním společenským tématům a jejich reflexy. Přednášky, debaty a kulturní pořady je možné zhlédnout i zpětně. Pokud chcete být stále v obraze a vědět, na čem v redakci pracujeme, nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích, jako je Facebook a Instagram. Aktuálně tam také naleznete například fotky od Tomáše Hryvňáka z dalších demonstrací po ruské invazi na Ukrajinu a jiný obsah, který v Uni událostech neuvidíte. Mimo reportáží jsme na Instagramu také nabídli pohled do zákulisí redakčního fungování za nepřítomnosti editoru. A již nyní pro vás připravujeme další díl ze série o kolejích Masarykovy univerzity. Tímto došly Uni události ke svému konci a pro dnešek se s vámi loučíme. Přeji pěkný den.